Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska to bude taková jenom krátičká challenge z jednoho jídla. A bude to určitě hnusný. Dole máte, dole jsem vám to nenapsala, ale taky jsem si říkala, dáváme kočkám jídlo a ani nevíme, jak to chutná, tak jsem si řekla, že ochutnám kousek kočičího žrádla. Tady takhle, čekajte. To je hnusný. Ale já to pro vás nesunu, jo. Bude to fakt jenom krátký video. Držte mi palce. To nejde. Tak jo, ještě 3, 2, 1. Bula. To je bez chutí. A je to hnusný. Počkejte chvilku. Bože, odpusť, že jsem to jedla. To je hnus. Neskoušejte to. Proč jsem to jen jedla? Já jsem švihla, proto jsem to jedla. Ty chuti se snad nikdy nezbavím. Je to když tak, ta konzerva. Fakt hnusný. Vypadá to takhle. Jako voní to hezky, ale vůbec to nechutná takhle. Proč jsem to jedla? Jak to může těm kočkám chutnat? Fujem kousek vlasy. Neskoušejte to, je to hnusný. Blé. Ty to zajíst něčím sladkým. Tak jo, zajíme to něčím. Tu hnusnou chuť toho kočičího žrádla zajíme něčím dobrým. Můžeme na to. A to bylo hnusný. Neskoušejte to fakt. Buďte rádi, že jsem to zkusila já a ne vy. Konečně normální dobré jídlo. Určitě se podívejte i na minulý video, to bylo Alien, uvítací film, to bylo jakoby filmový trailer do našeho filmu. Budeme to teda natáčet se Šárkou, s Kubou, s Káťou a možná i s Nikolou a Chamlou. To lepší. A určitě se na to podívejte, bude to skvělý. Na ten trailer nejdřív, jo? Tak jo, mějte se krásně. Ahoj.